příběh sedmi statečných mužů. Vyrazil tam sedmkrát a pokaždé přivedl zraněného muže během dělostřelecké palby a střelby kulometů. Získali nejvyšší britské vojenské ocenění. Kolik se těch medailí udělilo? Jejich pár. A jediné, co mohu říct, je, že jsem pyšný na to, že jsme příbuzní. Hrdinové otcomy. Ve čtvrtek v 21:45 na CS History.